dnešního videa. Já vás zdravím, ale tentokrát to bude speciální video, když to říkám skoro vždycky, protože tady nejsem dneska sama a bude tady ještě někdo, ale on se vám asi představí sám a nakonec vám řekneme, jak to všechno bude a tak dále a tak dále. Ale tady je! Nazdar! Já jsem si dělala. Pověď. A přišla jsem jezdit, no. No, já jsem tady nová, jsem dojíkaná. Jo, jsme obě strašně dojíkaný, protože August ani nemyslí, že slyšet, protože kouká ten vítr. Tak no, jako to jo, no. Tak uvidíme, ale každopádně, je to hrozně pozitivní člověk, takže... No, se jsem docela hodí, no, ale já si myslím, že když jsem přijde, tak bude určitě hodně pozitivní. Jo, párkrát. A pro koho si teďko dáš povídej? Hele, teď jsem pro Nextíka. Když budu schopná, tak budu i příště pro Nextíka, a když ne, mě vidíte naposled. Takže tak. Ale tak, ona je Sandra hodně taková snaživá, takže si myslím, že tomu dáme šanci a uvidíme, jak to dopadne. Myslím si, že jo. No. Takový pozitivní člověk, víš. No, tak my si jdem pro koně a jsme se za chvíli. Tak jo, tak zatím pa, pa. Čau. Tak jako první krok dobrý. Nextíku, nerozčiluj se. Eliška je furt ještě trošičku nemocná. Ještě furt jí to hřeje a má to malička to nateklý, takže možná ještě bude muset dostat jednu dávku antibiotik, protože už to není normální, jak to trvá dlouho. Viď? Chudinko má chuděra, je to chuděra. Jo, ty jsi dostal úplatek. No, já... Je to špindíra. No pojď, honím, za mnou, šup. Honím, pojď. Pojď. Pojď, honím, pojď. Je pysinku. A tak se mi ukaž po cestě dolů, jak vypadáš. Já jsem spadla. Nextík mě mám za dupu, no. No, no, chodit z kopce, když je bahno. Paráda. Docela vypadá, jako, že ho to hodně baví. Teďkom si ho vrát zpátky. Tak, paráda, super. Bacha, ať se od tebe neotře a nepřijímaš na těch jezdí, on je takovej. No. To je nuda, Nextíku. No. Ještě jako docela máš co dělat, takže to. Tak to mám čistou. Co čumíš, Nextíku? Víš, že se tvůj kůň právě pokouší? Chce za tebou. To on by šel. Jednou přišel úplně až takhle sem, tady takhle jsi otáčel. Jo, tady takhle byl. Takže koně máme vyčištěný, jsme takový hodně čistý. Jo, no. Ale tak, jo. Já na ruce teplé ponožky jsem si vzala radši. No. Myslím, že jsem ho chtěla natočit, jak zavírá ty, jak zavírá soudky. No, tak to radši ani ne. Myslím, že poslali do blázince. Ale ona je taková hrozně vtipná, ona to vždycky udělá všechno obráceně, ale jako nakonec to udělá, takže jako dobrý. Nakonec jo. Nakonec ale až potom se mi řekne někdo, jak to mám udělat. Vyď, Nextíku. Tak razíme. Vyď, naladíme. No máš stejně tolik bahna jako... Dítě... Můžeme, máme rozkoušet kapsu. Máš stejně tolik bahna na sobě, jak on, totiž máš všude na obličeji bahno. Bahno, červená ta. I ta, to vůbec není bílý, už to máš na hlavě, to už je béžový. Tak tam zajděte takhle tam malinko vedle, super čupr. Já to půjdu zavřít. Mě už psalo asi 10 lidí si je nepozdravím do videa. Jo. Nejenom, že problém je. Ne, já bych s tomu musela psát, já se strašně omlouvám, já bych vás hrozně ráda pozdravila do videa, ale prostě já si to nepamatuju. Jo, přesně, zdravím všechny, kdo chtěli pozdravit do videa, to je přesný. Lubinko! Lubinko! Paráda. Anek jak rozklusat totálně límýho koně. Ano. To je šikuna. Paráda. A couvej, couvej. Couvej dozadu.
Tak, couvej, couvej, tak, super. Necháš si ho přijít k sobě. Paráda, super. Pochvala. Hele, volizuje se, dobrý znamení. Ještě poslední. My jsme na louce, jsme zkoušeli lonžovat, jo? No, po druhý. Poprý jsme to zkoušeli, to jsem spíš tak jako ukazovala. Asi jste i viděli nějaký, nebo video jsem vydávala, že jo, jak na koni lonžování. No. Tak jsme teďko lončili, akorát jsme dali boží praporek, protože Nexík z toho má srandu a je takovej, že jako nemá moc respekt, tak prostě... Hlavně ne země. Ale to prostě není nic, co se nedá naučit, takže trénujeme, jsme to byli na začátku, ale prostě věřím tomu, že to půjde. Se přesně, my jsme s Maggie sledovali spolu vzdáli. Ta vůbec nevím, ale to se kouká někam dodáli. No, takže ještě úplně něco ukážu, tak se vám zase pak ozveme. Ukaž, jak jste pokročili. No, chodí krásně, nemusí vůbec tahat. Paráda. To je paša. Otoď se vodní a běž normálně, jakože jdeš. Normálně, že jdeš, prostě. Neměla šanci, no. Jsi stoupnul a stál. A nešel. Ale když přijdu znova, tak to bylo to samé. Třeba ne. To je o tom, to si dělat prostě často, no. A už se těším, až bude ta kruhovka hotová prostě. A... No. Změňte hezky směr, změňte směr. Super, krásně ti jde. No. Paráda, myslím, že pokrok a že pro dnešek nám to může stačit. Super, paráda. A pojď. A pojď. Ať za mnou pojď. Pojď, Jany. A pojď. A je. Paši. Jsem si říkala, jak mi tady Hans to dělá, že už to skoro hraničí s tím, jako když... No koukej, co dělá, jo. A ona se ponese, ona má radost, víš, prostě. Ale prostě ona, když to někdy udělá na louce, tak jí přijde, když nějaká je drbnutá. Jaký máš problém? On je úplně... Ona prostě vypadá tak hrozně vtipně. Nadí! Myslím, že mi utek kůň. Takže vidíte, i Kristi Emranč se může utíct kůň. Protože jsme jenom lidi, no a stane se to. Víď, Megí! Zajímavé, jestli se zrovna ještě přijde Sandra. Jo, když přijde zrovna Sandy, tak se to musí stát, ty vado. Ale prostě nenosí smůlu. Prostě se už chtěla domů, no. Jo, to... Mě by zajímalo, jestli jsem to natáčela, když mi zdrhala. Těžko říct, no, vidíš, no. Každopádně prostě, člověk to je smí brát moc vážně. Já ani nevím, to jsem říkala, když jsem běžela, tak to nemůžu. To čekej. Dej to, tak jo, tak tam dáme jim, že? Ty, vado, už teď stalo auto, říkám. Co je, že by přijeli sousedí, tak teď mi tam zajedou koně a budou nadávat určitě. No. Že se tady ty lata. No a paní už tady chytala koně. Ale no, on, tady ji zastavili, oni ho asi chtěli chytit výš, ale ona, tak ona věděla. Jo. Když nám utekli, no. Když divočáci prorazili v ohradu, tak Maggie je vedla a všechny přivedla zpátky. Jo, teda Maggie. Ona si pamatuje zase, kde je doma. Takže... Já jsem tady nechal otevřený. Takže já to mám krásně zavřený. Máš to krásně zavřený a tentokrát se to povedlo to nedal obráceně. Vlastně, chápeš? Já to můžu celý zamíchat všechno. Tady to stejně nebude vidět určitě. Jo, tady se u nás naučíš takových věcí. Takže Sandy se jde chystat. Poprvý v životě. Ty vole, ty se s tím stejně migneš. Ale jako, jo. Počkej, to je tak neschopná normálně. A to dělá těma oběma rukama. Ty musíš nějaký postoj, chápeš, jako... Ty jsi velký nebo malý? Všem měl malý, ne? No, jako klidně udělej menší. No, ten ještě jako... Ty ver, tu ruku dej radši pryč.
počkej. Pokračuj v práci. Se líbí ten tvůj výraz u toho. No ne, jako já si myslím, že tady u toho, co máš v ruce, to a tání ty nějaký svařený nůž. To je teda dobře. Baví tě to hodně? Uděj nějaký postoj. Chápeš? Ten ti nevyšel. Ty ale dobrý jako. Dobrý jako. Ty vad. A můžeš se rovnou kousnout, tam je to zrovna takový čistoučký. Jestli chceš, jak smíš kousnout. Vyzkoušej. To je fakt dobrý. Je to dobrý, veď? Koně brý nedostanou nic, taky si kousnu. Asi koně bolí pocitnou příště. Na zdraví. Tak, jak mi příště neuteče kůň. No, Maggie to není ani pro tebe. Maggie tam chodí jak lev. Kniček všechny odehnala. Co ty, utěkářko? Ti nic nedám za to, že jsi utekla. Jak mu tam dala víc, ne, Nextíkovi. Ty, a tady to přijde Jessíkovi, ten to rozkousne celý. Jo. Má držku jak... I se sněhem to budou mít, čověče. Tak utíkej. Když se u nás chlapi poperu. A nebo sek, nebo počkej, nebo mačetou. Já ti pak ukážu ten předepsaný postup, jo? Už dechtaj, už by si dali. Aha. Ani. Papito. Sůl? Má tam sůl, tady na té straně mu to jenom nasypat, mu to zatím nežerou. Retardovaná, no. To nevadí, stejně tě máme rádi. Pojď si zkusit zadělat tu řepu, pojď. Mně se vždycky líbí, když něco děláš poprvé, když něco zkusíš poprvé. Zadělat? No, zkus to tam jako dát, jako. Dobré. Jsi dobrá, čověče. A teď tam... Tak počkej, tohle ne. Ten pařes musíš doma posunout, víš co? Je vážně. No. Ne. Počkej. Hele. To někdo šlupne. Čejo? Hele, vidíš, ty tu cihlu tam. Tak ji tam tak zašoupni. Já asi ji nevšimla. Takhle. Jo, tak hříva na tom. No, hele. To vypadá jako když jsme mu to vytrhali, jako když jsme mu petírali. Kriste. Kterou máš, že ta lopata má jméno? Jméno? Fakt má jméno. Koukej, tady je napsaný. Teďka si ji pojmenoval Cassidy po Cassidy, víš, jak tady byla? Yeah. Jedna lopata se jmenuje Cassidy a pak máme ještě jednu lopatu a ta se jmenuje Cheyenne. Tady to není ona, tady to je prostě lopata. Teď se vypadám jak to, ale to nevadí vůbec. Jak jako vypadáš? To mě utek kuň. Jo, no. Takže nevím, kdo tady z nás vypadá jako dneska. No. No dobře, tak jako. No. Esteticky by se dalo říct, že a to už jsem ukazovala asi 10x. No, jste jak, pravda. Jak víte, no. Prostě, takže dneska už jsme se skončili. A nevím, co jsme jako ještě jiného řekli. Takže prostě to je Sunny. Ahoj. Já jsem se rozhodla, že budu říkat Sunny. Prostě Sunny. No a totiž na tohle jméno moc nejde přesně. A když už tak jsou divný. Zkuste do komentářů vymyslet, jak by se dalo říkat Sandře. Sandřička je třeba hrozně divný. Sandřička. Prostě Sandy ne, budeme jí říkat Sandy. No. Takže Sandy ještě určitě uvidíte. Plánujeme udělat určitě nějaký debilní keci, nový, protože jste si o to říkali, o ty nový debilní keci, takže a určitě už tam bude i Sandy. A ještě vám představím někoho, ale to se nechci představit. To se nechci překvapit. A někdy bude, takže já už nechci mít do kamery, že vypadám jako dva idioti. Čau, mějte se, čau.